Jako kluk jsem často v dálce pozoroval panorama Krušných hor. Byl to úchvatný pohled. Tehdy jsem ještě nevnímal, jak je pojmenování Krušné pro hory i celý region vlastně přiléhavé. Jmenuji se Petr Třešňák a jsem líderem Pirátů a starostů v Karlovarském kraji. Od střední školy hraju v kapele. Hrozně rád vzpomínám na to, když jsem si jako basák zahrál třeba i na Rock for People. Především jsem ale táta tří dětí, kterým bym rád tuhle zemi jednou předal v co nejlepším stavu. To byl taky důvod, proč jsem se rozhodl dělat něco navíc. Vadila mi lhostejnost lidí k tomu, co se okolo nich děje. Když byla v roce 2008 v Mariánských Lázních nevýhodně privatizována nemocnice, začala se postupně omezovat péče v regionu. Nechtěl jsem tomu jen přihlížet. Když k ničemu nevedly občanské protesty, přidal jsem se ke vznikajícím Pirátům a založil jsem sdružení u nás v Karlovarském kraji. Vystudoval jsem energetiku, věnoval jsem se obnovitelným zdrojům a později jsem pracoval v jaderné energetice. Vize moderní ekonomiky jde ruku v ruce s moderní energetikou, bezpečnou a šetrnou k životnímu prostředí. Nenavýšit ceny energií a zároveň nevytvářet ještě větší ekonomický propad uhelných regionů, ale naopak je nastartovat. Urážky z úst politiků si tyto regiony nezaslouží. Naopak potřebují podporu, naději a vizi. Chceme pro naši zemi víc než jen návrat do normálu. Máme plán, jaké kroky, zákony a opatření je třeba udělat. Ekonomice, zdravotnictví, vzdělávání nebo v sociální politice. Ale hlavně v soudržnosti a modernizaci země. Jestli chceme změnu, nesmí nám dojít energie. A právě energie a zkušenost vám v koalici se starosty nabízíme. Těším se na to, že přehlížené regiony v Česku naberou opět na síle. Těším se, že vrátíme Česku budoucnost.